Dobrý den, moji milí diváci a posluchači, sledujete nebo posloucháte náš pořad Blesk podcast a od mikrofonu tradičně zdraví Jiří Marek. Dnes si budeme povídat o pokračovateli legendární slovenské pohádky Perimbaba a pokračování se jmenuje Perimbaba a dva světy. Můžete naleznout audioknížku, můžete si koupit také knihu a samozřejmě běžte do kina, poněvadž je to poslední snímek slavného slovenského režiséra a scénáristy Juraje Jakubiska. A já mám tu čest, že zde můžu uvítat Dánu Jakubiskovou, producentku tohoto snímku. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Paní Jakubisková, proč bylo pro vašeho zesnulého manžela tolik důležité, aby natočil pokračování Perimbaby? Tak z začátku jako se tomu velmi bránil, hoci malo to od divákov a i zo zahraničí. Jako jak po tom roku 2000 přišly také to boom s tím jednotka, dvojka, čtvrté pokračování. Tak jako ze zahraničí lidé velmi jako vybízeli, aby natočil pokračování, protože to byla, myslím, že Perimbaba není jen pro Slovákov, ale i v Německu, v Taliansku a v různých asi jiných štátoch je velmi oblíbená. A Jurej se tomu bránil ze začátku a ani nechcel na to moc velmi pomyslieť, protože hovoril, víš, jako kdo jiný, jako nemůžem. Vytvoril jsem nebeskou bytost, vytvoril jsem Perimbabu, vymyslel jsem ji a nebeskou bytost nemůže hrať potom někdo jiný. No tak vlastně až teda pokročil čas s těmi technologiemi, s všetkým a vlastně ho znovu jako náš syn, v roku 2014-2015 začal jako no, zkusme to, tak Juraj se do toho pustil. A myslím, že to byla taká jeho poprvá podsta tomu světu a životu, který on žil celý život v tom filmovém prostředí, myslím, jako a té Julietě, která vlastně jako s Federikom byla s ním osobně spojená i přátelsky, ale vlastně i tej, bych povedala, i tej rozprávkovej, že vlastně si uvedomil, že ty rozprávky už dneska se uberají jiným směrem, jinak a že vlastně ten systém toho hledání dobra, hledání jakoby té lásky a toho, že se to vytrácá, hej. A myslím, že to byl taký jakoby impuls, kdy byl tak ještě urobím dvojku, kde znovu bude se hledat láska a kde ta láska bude dominantním motivem. Už jste to vlastně zmiňovala, že to nebylo jako rozhodnutí ze dne na den, ale že to bylo jakoby kontinuální přemlouvání, aby to natočil. Co si myslíte, že by řekl na tu finální pohádku, kdyby to viděl? No já nevím, protože on ji natočil, zostříhal, urobil ji kompletně, takže vlastně, a ona byla už teda připravená v roku 22. A takže vlastně tam už šlo jen o nějaké, jak bych povedala, doladěvání těch gradingů a finální mix, protože všechno bylo v offline hotové od něho. Takže my jsme len vlastně velmi pečlivo to z toho offlineu dávali do toho online, aby se tam nič nepohlo, aby se ty štylizácie farebné zachovaly, lebo ono víte, tu techniku, že vlastně sa to môže posunúť a tak. Tak to bola taká najťažšia práca, hlavne pre mňa, pretože ja som to všetko mala a všetko som to proste mala k dispozícii a skôr som bola taký hlídací pes toho, aby to bolo presne, jak ten Juraj to proste dotiahol v tom offline úplne do konca. Takže neviem, čo by povedal, ale je to tak, ako to on urobil. Ten film se jmenuje Perimbaba a dva světy. Na začátku, když koukáme na ten snímek, tak vidíme, že se rekapituluje trošku ten první díl, z toho pak vychází ten druhý. Já teďka trošku do toho zabrousím svým osobním hledem. Když jsem na to koukal, tak mi ten hrdina druhého dílu nebyl tolik sympatický, protože v té jedničce je to takový spíš jako slovenský nebojsa, který se nebojí smrti, který víceméně všechno zvládne. A tady v té dvojce je to takový klučina, který se hledá, který je zvyklý, že mu všechno spadne do klína. Tak čtu to správně takto? No, myslím si, že vlastně to, jako Juraj to aj někdy hovoril, že nemá rád hrdinu, který sedí za pecou a potom všechno padne do klína. A že vlastně ta retrospektiva a vzpomínka maminky, která zrekapituluje ten svůj život s tatínkom,
A potom jako vlastně to uzatvára takým velmi jako intenzivním způsobem je odchodu. A ještě jak ona stihne předtím povedať, chod do světa, syn můj, a najdi štěstí a lásku, jako jsem s tvojím otcem prežila já, a zavrú sa ty dvere. A myslím si, že to je velký symbol toho zavretí dverí nad tím světem těch rodičů, protože Lukáš se ocitá, schádza dole z toho mlyna, jde do světa a ten svět je úplně jiný, jako on vlastně jakoby žil s těmi svojimi rodičmi v tom prostředí a v podstatě se začíná dotýkat s podvodami, na které nie je připravený, protože v tom nevyrastal. A myslím si, že potom i také jeho prispôsobenie sa tomu, lebo pochopil, že ten svet nejak funguje, tak chce byť in. Ja si myslím, že to je veľmi, veľmi silný príbeh práve v tom, že a práve preto aj manžel nechcel, aby to bol taký slovenský neboj sa, ale aby to bol ten chlapec, ktorý sa hľadá. Aby to bol ten hrdina, ktorý vlastně se orientuje v tom životě, který se dotýká těch věcí a tím, ako jich prežívá, i sklzne, i se z něho stane flow, tak i prostě to. A on vlastně dozrieva a tím dozrievaním, tými prekážkami a způsobem, akým on se nakonec rozhodne jakoby riešiť tie veci, že se to takéto špekulovanie zmení na tu intenzitu tej statočnosti, si myslím, že je velmi důležité. A že to je ta myšlenka, kterou ten Juraj v sebe mal a kterou prostě chcel jakoby posunout, že to není taky ten neohrozený hrdina, ale je to taky ten hrdina, který vlastně podle mě, a myslím si podle něho, vlastně je v této době. On se v podstatě v té štylizované krajině, vo všetkom, jako v těch surrealistických obrazoch, aby som povedala, až v takých skečoch, jak je to rozprávané, je tam vlastně symbol té dnešné doby. Je tam symbol s tým, je to symbol toho, čo si myslím, že naše děti sa vlastně potýkají denně, ale my si to neuvedomujeme. A v té rozprávke a v té štylizácii a v těch symboloch, které on tam má, s tím všetkým sa oni vlastně musí stretnúť už, jako som povedala, v rannom dětském veku, které kedysi by sa to nemohlo stať. Myslím, že to je taká velmi silná výpoveď. Dôležité je, ako sa s tým Lukáš vysporiada a dôležité je, ako sa so statočnosťou postaví k tým veciam, ako vnútorno. Protože my sme sa dostali do doby, kde vlastne, a je to tam aj napísané, že je spousta vecí veľmi okázalých, že už keď porovnáte aj toho principála z jedničky a tohto principála, ktorý je pokrytý tým zlatom, že je to všetko také o povrchu, je to všetko také ako velmi si myslím, že vychytává tu dobu, že dneska už jako to není o tom vnútornom, ale že se to tlačí to spoločnosťou do toho povrchu. A on vlastně odkrývá v tom Lukášovi, že se v něm prebúdza to vnútro. A v rámci to vnútro ho akoby vyburcuje k tomu, aby a vedí ho k tomu, aby cez tu lásku a cez to všetko, jako to je krásné, jako jak on zrychleně se zamiluje, víte, jako. No to je právě to, ale taká co je si doba. Myslí, že oproti jedničce je takové zvláštní, že v jedničce opravdu ten hlavní hrdina pozoroval tu Adélku jako hrozně dlouho a poznávali a měli vlastně rád takovou, jaká je, že ji znal jako kontinuálně od dětství a trošku jako šmíroval, ale nemějme mu to za zlé. A tady naopak ten Lukáš přijde do chalupy a hned se jako zamiluje, jak říkáte, zrychlená láska. Ano, ale je to všetko. My žijeme v době, která je celá zrychlená. Jako, myslím si, že ta výpověď je velmi silná. A možno i o tom, aby jsme se nad tím zamysleli. A nie každý může mít také štěstí, jak ten Lukáš, že na ten první pohled stretne tu pravu. Že vlastně všade za všetkým je také, ale tím, jak ten Juraj to dává v té zrychlené formě, tam jsou strihu neuvěřitelné zkratky, jako keď, jako, já si pám, bože, to je strih. On vchádza, strhává tě, keď ide za ňou cez tú gulu a zrazu je strik a on vchádza do tej miestnosti. Ten Juraj to mal presne vymyslené. On tú skratkovitosť tej doby a kde není čas na nič, ani na zastavenie, na zamyslenie, vlastne akoby veľmi jako dáva do tej strihovej skladby. A potom vy sa vlastne prenášate z jedného sveta do druhého
A samozřejmě, že někdo může mít pocit, že je to chaos, ale ten chaos je vlastně uzemněný cez tu neuvěřitelnou výtvarnou zložku a cez tu muziku, která je dominantná, je tam přesně daná, že dokonce i v zvuku velmi trval na tom, aby nebylo to tak klasicky měšané, že dialogy jsou nad všetkým, ale že ty dialogy jsou utopené v té hudbě. Lebo to je ta emocia, kterou on ťahá celý ten film a cez to ten divák jakoby prijíma ty zrýchlené věci a prijíma to. Já mám, jako je, já si myslím jednu věc, že je to neuvěřitelné, že on vo svojom věku takéto něco natočil, ale že to tak moderně vnímané, jako urobené. A myslím si, že čo já jsem mala teraz akoby možnost, že na premiére, alebo na predpremiére boli děti mezi tými 8, 7 a tých 12, tak oni byli unesené, protože oni neriešia to. Zkrátku, oni v té zkratce žijí. Oni ju vnímají úplně přirozeně. A myslím si, že asi natočil, přesně věděl, co robí. Pro tuto dětskou generaci něco, co ona vnímá a jsou zvyknutí oni na ty prefarbenosti. Na to všechno jsou zvyknuté děti, lebo se s tím denně dotýkají v hrách a prostě hej, jako. A já si myslím, že jako on přesně věděl, že tato mladá generace to pochopí, že tato mladá generace, tyto děti to budou úplně přesně vnímat. Takže doporučujem rodičům, děti se budou bavit, i když možná oni budou někdy překvapení, ale děti se budou bavit. Paní Jakubisková, točil Juraj Jakubisko ten film jako svůj poslední, zamýšlel to tak? Ne. Nie, on mal ešte pripravené dva projekty, ktoré sa mu nepodarilo robiť. Jeden, ktorý ako mal ešte pred Perimbabou, to boli tí Slovania, a druhý, ktorý napísal prenádherný scénár. Tiež taký surrealistický, volalo sa to Kruh v kruhu a bolo to pokračovanie vlastne bolo to pokračovanie takých tých vytvorených rodín, ktoré fungujú ako boli ani v Konári, alebo ako lepšie byť bohatý a stáčku siroty, tak ten vytvoril takúto jakoby podobiznú rodiny, ktorá je v 21. storočí. Já jsem byl na verzi, která byla česky dabovaná. A když jsem slyšel první slova, tak jsem si říkal, pane Bože, kam jsem se to dostal, že nemůžu vidět slovenský film ve slovenčině. Tak jsou také požiadavky. Proč se to udělali? To, mě to jako nedává smysl. No právě, že děti vo veku do těch 12 rokov nerozumějí po slovensky. My jsme se tam bohužel dostali, tak jak my jsme byli bilingválně, jsme vyrastali a my jsme ani nevnímali ty rozdíly těch jazyků, tak děti vnímají, hej, a nerozumejí. A keďže jsme chceli, aby to bylo zrozumitelné pro ty děti, tak jsme to dali do češtiny. Ale aj v slovenčině jsme to dali do kín a teraz vlastně přišla požiadavka, že by jsme mali nějaké sály, budeme o tom jednat s kinami, jako i s anglickými podtitulkami, protože nám přišlo do produkcí spousto jakoby požiadavkou zahraničných těchto, kteří vyrají a poznají, když viděli, že Jakubisko jde do kina, že Perimbaba, tak se pýtali, či je to aj s anglickými podtitulkami, že by raději šli do kina. Tak to gratuluju, že je zájem. Já jsem byl překvapený, že i v té češtině byl předabovaný Dan Nekonečný, že to nebyl jeho hlas. Jak to? Dan Nekonečný to nebyl úplně předabovaný, já to vám musím povedat, že my vlastně jsme urobili kombináciu. Tam je i Dan Nekonečný a některé části toho jsme museli jakoby dorobit, protože Dan už nebyl mezi námi, tak některé věci jsme museli dorobit, protože kvůli technickému zvuku a kvůli tomuto. Takže, ale jsme zobrali herca, který ho vlastně urobil, který ho vlastně věděl imitovat a takto, tak jsme se to snažili přiblížit. Takže musím povedat, že tato česká na Slovensku, když slovenské děti rozumějí česky, tak vlastně ten principál je v češtině, v slovenské verzi zůstal. No a tu nás jsme to prerobili, ale to už je také, jak bych povedala, jsou věci, které se stánou, jsou nevyhnutné a my jsme se teda, lebo to Juraj robil, ještě ty posynchrony, aj si vybral ty takey a všechno. Takže on vlastně jako prostě, bylo to nevyhnutné. K Perimbabě neodmyslitelně patří taky Julieta Masina, o které jsme mluvili, a ona zemřela, takže nemohla účinkovat ve dvojce. A z toho, co já jsem teda načetl, tak váš manžel čekal, než ta technologie se dostane na takovou úroveň, že ji můžou udělat digitálně. Tak jak dlouho jim to trvalo, aby takto věrně Julietu tam zobrazili?
No, manžel mal úplně, jako by som povedala, taký jako vzťah vůbec k modernej technike, jako všetkému, a vždy mal taký vzťah, mm-hmm. protože on bol velmi vždy kreativní a čo málo kto je, například všetky ty zázraky, prístroje, tak on si ich nielen vytvarně navrhol, ale on rozkreslil ty mechanizmy, ako to bude fungovat a ako to mají postavit, ako to mají dát dohromady, či to bolo u Bátory, alebo všetky, to všetko dostali rozkreslené a podle toho sa to vlastně vyrábalo. I ten stroj, na ktorom lieta, tiež Juraj presne rozkreslil, kde je, jaké sedadlo. Takže v tomto on bol výnimočný a on vždy tú modernú technológiu, to je ako keď ja hovorím, že teraz sa hovorí o tej umelej inteligencii a tomto, tak moja stará mama mi raz hovorila, vieš, oheň je dobrý sluha, ale zlý pán. Takže ja mám k tomu taký vzťah, že vlastne pokiaľ to viete využívať, že to je urobené pre ľudstvo, aby mu to slúžilo, tak je to super. Geniálne, ale v sekunde, keď to začne to ľudstvo ovládať, alebo toho tvorcu, hej, ako, tak si myslím, že je to špatne. A Juraj mal úžasnú vlastnosť, že on vedel využívať tie technológie. On to mal presne vymyslené, takže zorientoval. On bol človek, ktorý kráčal s dobou. On nebol ten filmár, ktorý, ako, v podstate ja si myslím, že on vlastne ako jeden z prvých v Čechách natočil na digitálnu technológiu, na ako kameru, to po skojitu, ako, a to urobil zámerne, aby mohol korigovať farby, aby to bolo také reklamné, aby tiež to bol taký výhrez voči tomu životu, aký žijeme, ale musím povedať, že potom Bátory robil na negatív, lebo to, ale to isté, a teraz vlastne kvôli tým trikom sme išli na tú digitálnu technológiu, ale on mal presne to vymyslené, urobené, a jeho, by som povedala, taká predstava bola, aby tie triky, aby to oživenie bolo prirodzené. Mm-hmm. Aby to zrazu nepodlahlo tomu, že sa jako niekto bude chcieť prezentovať, čo všetko vie. A myslím, že sa to podarilo, lebo vymyslel tú kombináciu s tým pôvodným materiálom a s tou trikovou postprodukciou. Takže tie veci vyzerajú naozaj úplne prirodzene, ako keby sa to točili. Dokonca tie dotáčky, čo sme robili, ako, kde vlastne je tá nová zubatá, hej, tak, jak ona mení tváre a proste to. Takže je to tak, tak je to prostě urobené a tak je to natočené a tak je to potom v té postprodukci urobené, že je to jedna jaskyňa, je to jeden priestor. V tomto on byl výnimočný, že on nič nenechal na náhodu. Já jsem si ještě během toho sledování filmu říkal, že já jako už jsem nezažil Československo, když jsem se narodil, tak jsem byl malej, nebo do toho nebudu zabrušovat, ale spíš jsem si říkal, co jako slovenští diváci v tom vidí slovenského, co my jako Češi už nepostřehneme. Jsou tam takové nějaké linky, takové jako pomrkávání na ty slovenské diváky? Já si myslím, že Jure nikdy, a já jsem to někdy hovorila, že v tomto on byl úplně přirozený. Mm-hmm. On keď točil filmy, on to nikdy netočil pre Slovákov, pre Čechov, alebo pre, hej. On vždy to natočil vlastně tak, jako tu tému uchopil. A já si myslím, že na Slovensku je to úžasné kvůli tomu, že tam čo sa vracal a čo bolo vždy k tým horám a k tej prírode. A tam musím povedať, že na tom Slovensku je nekonečne prenádherná a vždy vedel objaviť nové zákutia, nové veci. Potom ešte si on neodpúšťa, že niekde má priestor, ako napríklad ten Tomašovský výhrad, ktorý je tiež tam upravený, som dorovený, ale to sú také tie jeho, že sa vracia. Jak sa hovorí, že vždy vykradal sám seba. Mm-hmm. Že má tam také symboly svojich vecí, ku ktorým sa vracia vo viacerých filmoch a ktoré sú postavené. A, takže Juraj bol, je, ja vstávam, že je človek, ktorý naozaj ani po rozdelení Československa, ani na chvíľu nemal pocit, že patrí len na Slovensko, alebo len do Čiech. Mm-hmm. On bol naozaj československý. On vnímal tú domovinu od Ašu po Michalovce. Mm-hmm. A on na Slovensku mal tie hory, ten Kojšov a to všetko. Tu namiloval tú Prahu a proste. A myslím si, že v tom je jeho veľká valuta, že on nikdy nič nekoncipoval ako čiastočne. On sa na všetko díval ako na veľký celok a keď sme sa teda rozhodovali, že kam by sme sa posunuli a keď v tom 90. rokoch, tak vždy povedal, ja len do Prahy, lebo to je moja domovina. A myslím si, že je to cítiť. Takže on netočil pre Slovákov, prečo, ale každý si tam nájde svoje, lebo samozrejme, že tí Slováci sa nájdu
tie svoje belánské Tatry a tie, ten Spiš nádherný a to všetko. To jste řekla moc pěkně, protože pro jeho filmy je opravdu signifikantní, že každý si tam najde opravdu, co chce, že tam je spousta jako různých prvků a platí to i pro pokračování Perinbaby. Vy jste měli taky docela smůlu, poněvadž vám ukradli disky, na kterých byly nějaké záběry, pak nakonec se ti zloději chytli. A jak dlouho trvalo, jak se to vůbec stalo, že se dostali zpátky k vám? No vlastně my jsme potom to jako riešili cez nějaký medzinárodný, jako taký, že se to hľadalo cez nějaké... Interpol. To asi ne, to jsou... Ne, tak jako oni to vedia nájsť, ja tomu nerozumím, prostě, že vedia zamerať, zaceliť, keď dáte jako číslo a prostě tie Wi-Fi, čo ja tomu nerozumím. Potom my sme to nahlásili do jednej firmy, ktorá to robí aj v zahraničí. Takže oni ich asi behom 6 hodín našli, lebo oni to vedia urobiť, že aj keď ten počítač je akoby zavretý, že ho neotvoríte. No a potom ešte urobili to, že to otvorili. No a vtedy to zapípalo. Takže ich našli asi 40 kilometrov od toho miesta. Takže sa tam hneď vybrala polícia, zobrala ich a doniesla nám to späť. Nechápem, prečo to brali, pretože ako tie karty idú len do tých kamier, s ktorými sa točí, takže to si ani prehrať nemôžete. To musíte naozaj mať profesionálnu tú kameru digitálnu, aby ste si to mohli strčiť tie karty do toho a si to pozrieť. Takže celé to bolo také zvláštne, ale tak nám sa diali a dejú v živote také zvláštne veci, ale veľmi rýchlo sme ich dostali ako späť. No. A co vlastne bylo na tých discích, co ukradli? Denné práce natočené v ten deň. Mm-hmm. Takže to nebyl celý film, ale opravdu jenom takový záber. To byly tie denné práce, hej. Ve filmu máte také pejska, který se jmenoval Evička nebo Kačenka, originálně. Originálně Kačenka a Ouško se jmenuje v filme. Hej. A proč se váš manžel rozhodl pro obsazení pejska do pohádky? Byl to jako krok vstřícný k dnešním divákům, anebo on to opravdu takhle zamýšlel? Od začátku, lebo jak si všimnete v jeho filmu, vždy máte hlavní hrdinu nějakého kamaráta. Vždy má někoho, s kým kráča a buď má dvojcu, hej, alebo takto. A vlastně to přišel a povedal, že bude mať psíka, protože s tím psíkom ako, asi je to také symbolické, že vlastně keď jste s psíkom, tak máte priateľa na druhé straně, na ty důležité věci jste opustili a musíte se rozhodovat sám. Já jsem četl nějaké kritické recenze na ten snímek, který mu vyčítal nějakou nesoudržnost nebo naopak množství, zbytečné množství triků. Co vy říkáte na tyhle ty recenze? Čtete je vůbec? Zajímá vás to? Já jsem si to čítala, ale jako trošku mě to pobavilo. Protože všetko, čo je podľa mňa najväčšia valuta toho filmu, sa nikomu nepáčila, ale tak ako keď on to nestíha v tom kine, tak to je naozaj jeho problém. Ale vytýkať v takomto filme, ktorý je plný fantázie, že tam bolo ako strašne moc tej fantázie, tak ako to ma pobavilo najviac. Ja vám poviem jednu vec, že viete, ja si myslím, že je to dané aj tým a je to také trochu smutné aj v tej kinematografii, že dneska nie sme zvyknutí na takéto priehršťa jakoby toho veľkolepého. Ja si pamätám, čo my sme si užili po Bátori. Ale ten Juraj bol vždy veľkolepý. A on nikdy, ani v tých 60-tych rokoch, on netočil spôsobom, ako točil Forman, alebo títo, že by mali tie také polodokumentárne. On aj keď mal nehercov, vždy to bolo veľkolepé. On tak vnímal svet a myslím si, že tá veľkoleposť naopak teraz v tej dvojke bola posilnená tým, že ešte aj z tej reality mohol utiecť. A ako som hovorila, jeho zámer bol urobiť to tak, ako ten život plynie. Že vy sa ani nestihnete otočiť a už ste niekde inde. Vy sa nestihnete otočiť, už tam stojí niekto iný. A my naozaj v takomto bláznivom svete dneska žijeme vďaka tým všetkým tabletom a proste tým telefónom. My vlastne nemáme čas sa akoby upokojiť. A ja som teda, že to je tiež taká myšlienka, ktorá tam je a je to znázornené týmto všetkým, pretože možno by sme sa mali upokojiť a možno i ten Juraj tým dáva najavo, že trošku také skľudnenie, ktoré príde v tom závere,
že to nám chýba, že nám chýba sa pozastaviť, že nám chýba popremýšľať, že nám chýba ako sa obrátiť k tým rodičom, že nám chýba, my si nevieme nájsť čas na lásku ani na sny. A to si myslím, že je škoda. A to si myslím, že Jurajovi asi tak najviac vadilo. A ako tá doba, ktorá vlastne v tom 21. storočí sa zúžila na tú povrchnosť, na to, kto má krajšie šaty, kto má lepší menk, a kto má viac peňazí, kto má viac aut, a kto má proste to, si myslím, že vlastne začala vytláčať tú, jakoby tú prirodzenú, jakoby vnútornú polohu takých ľudských vzťahov. A každý si len telefonuje, že ľudia sa prestali postupne stretávať, a myslím si, že to je posolstvo tým dospelým, aby sa nad tým zamysleli. Lebo to, že je to taký karneval a že je to také všetko, to je vlastne poukázanie na to, v akom svete žijeme. A ako by sme mali nájsť trochu v sebe pokory. Myslím si, že lásky a snou. To jsou poměrně velké myšlenky, které já jsem tam teda úplně neviděl, a možná byste měli psát k tomu nějaké ještě, vydávat nějakou brožurku, aby to lidi v tom také uviděli nebo mohli to číst. No. Já musím povedat jednu věc. Ono, víte, celý každé dílo umělecké je prostě, něco jakoby sděluje. A je úplně jedno, či to vám sdělí na prvý pohled, na druhý pohled, na třetí pohled. Ono to tam je. Ak je to teda kvalitné. A já si myslím, že to, co některým vadí, ten zhon a vlastně ten pretlak, je právě proto, že ti lidé tak žijí a podvedome to cítí a se tomu brání. Nechcou si to připustit. Nechcou nájsť tu jinou cestu. A ta reakce je potom takáto, že to prostě jako by znegují, protože v podstatě se jich to dotkne. A já, keď jsem čítala ty věci, tak v podstatě jsem si povedala, tak asi ten Juraj presně věděl, co urobil. A presně se těch lidí dotkal v tom bodě, i když si to dneska nechcou přiznat. Paní Jakubisková, já moc děkuji, že jste byla hostkou našeho pořadu Blesk podcast, a přeji vám, vašemu filmu a další produkci, kterou budete mít určitě na svědomí, hodně štěstí a mnoho úspěchu. Já bych chtěla poděkovat za pozvání a chtěla bych pozvat divákov a rodičov a starých rodičov, protože, a ještě čo je velmi roztomilé, že ty starší nám píšu krásné listy. A myslím si, že nechajte sa unášať fantáziou, krásou a vlastně tou láskou s tými snami, protože to je to, co nejvíc potřebujeme do života. A teraz přichází ten adventní čas. A doprajte to svým dětem, svým vnukům i sami sebe. Moc děkuji, to byla Dána Jakubisková. Ano. A vám děkuji, že jste nás sledovali, poslouchali, a těším se zase příště. Naschledanou.